Elektrická tramvaj na menu jezdí mezi městy Douglas a Ramsey 27 km. Posun ve stanici Douglas. Pohled ze dveří jedoucí tramvaje. Příjezd tramvaje do stanice Maxi, kde je přestupní místo na Snæfell Mountain Railway. Elektrický vůz číslo 34 Maria je replikou nákladní tramvaje z Snæfell Mountain Railway a upravenou na rozchod 914 mm a projel parní koňskou i elektrickou železnici na ostrově Man. Gravitační posun s vlečným vozem. Jízda Drezínou do nedalekého Dempa. Posun s pracovním vlakem. Chráněný přejezd v činnosti. Pohled na moře a okolní krajinu.
Jedno z laxejských vodních kol. Otáčení bičového sběrače ve stanici Douglas. And in 1894, after a year's service, Milnes supplied six trams, numbered 4 to 9, for the opening of the extension of the tramway to Laxey. Similar to cars 1 and 2, but the trams were fitted with cabs for the drivers, as they were intended for year-round service. Because of course, opět pracovní vlak ve stanici Laxey. By 2005, it was in poor condition. A major body rebuild followed, and the car re-entered service in 2013. During the rebuild, the car received a center partition and 2-for-1 upholstered seating in place of the original longitudinal used as trailers. And as Alex has been saying, this is known as a wheelchair car. Zjezd smíšeného vlaku do stanici Laxey. There he is, randomly waving at the back. Méně kvalitní video zapínání chráněného přejezdu. Posun v Douglasu. Levá kolej patří koňské dráze. Obě dráhy mají stejný rozchod 914 mm, ale nejsou kolejově propojeny a při případných manipulačních jízdách se vozidla přetláčejí mimo koleje po silnici.